si letos naskočil poprvé do kabiny Ačka, jaký to je, jak si zvykáš na to jiný tempo než v dorostu? Tak je to skvělý, jako tempo je úplně něco jiného než v dorostu, ale myslím si, že to docela jde a zatím to zvládám, ale... Ježíš, v čem je největší rozdíl? V té rychlosti, v kvalitě, ve všem, jako... Nejde to moc srovnávat i silově, jako ty hráči jsou úplně někde jinde než v dorostu a... To je to asi, to je největší věc. Teďka při zranění Ondry Šafránka a kapitána Petra Winklhoffera, ta porce je dost velká, i tohle to dokážeš střebat, to velký zatížení. Tak v dorostu jsem taky měl velký zatížení, ale samozřejmě tam to je trošku něco jiného, ale dál jsem se toho, ale teď poslední zápas to zvládám, už jsem musím dostat v pohodě. Tak uvidíme. Teď ve středu vás čekají Maloměřice, to je poměrně snadný soupeř na znovu chycení se. Vidíte to taky tak, nebo je nesmíte podcenit? Nesmíme je podcenit, vůbec se to tady nesmíme dávat do hlavy, že jsou slabší a musíme hrát tu naší hru, kterou uvidíme. Potom vás čekají dva pohárový zápasy, jak na tohle se těšíš, na tu mezinárodní konfrontaci? Tak to bude skvělá a zkušenost další a budou to hezký zápasy snad a uvidíme, těším se na to.